Vlastně nebude vidět to tmavý. Ať všichni dělat úplně stejného. Vydej se prázdno. Vydej se na chleba. Jeden brat prádlo. Jo. A jdem běžet. Brat peníze. Běžíme. Asi radši. Berem peníze. Jo. Na vrtačku. Na co? Počkej, jak to bylo? To stojíš tak a skáče. Dramatická pauza. Otevřu kovčík a záplet, podplet. Počkej, jak to bylo ty věci? Budu podnikatelem. Otevřu kovčík, vyndám a pak Podplet. otevřu kovčík. No pak, budu šmadlet. Děkuji. Já se chytám. No. Pojď tedy. Přijdíme. Fakt dobré. Chodíme do školy. Ne. Pojďme propustit rychle. Nevyrušovat. Jedu. To se vůbec ptáš, jako? To tajné. Že tak žiju. Že ty pokud bychom mohli udělat, to je dobré. A pak kdo nezná ochutnávku, že, Míšo? Já si kručím. A je mu hezky valí. Mě strašně jedou šupní. Perlík už nemáme, jako. A jde příští týden sama do toho. Ahoj. Ty jsi mi dostala. Já se nedívám, že nemáte, Když jsem pizza dovídala. hej, nechcete si to někdo zkusit, mě to vůbec nejde, ty pošlím ty otočky. Já jsem tam nebyla. Já nevím kluka. Ten rock'n'roll mě najde.